Čau, čau, zdravím všechny fanoušky Assetto Corsa Competizione a fanoušky svých vlastních liverek do hry. Dneska se koukneme na návod, jak pracovat s fantastickým toolem Awesome Sim Racing. Podotýkám, je to teprve nějaká alfa verze, takže má to své mouchy a proto jsem se rozhodl, že pro vás natočím tenhle ten jednoduchý videonávod, kde se probereme ty nejdůležitější věci. Začneme tím, vy musíte začít tím, že si uděláte svůj vlastní účet na Awesome Sim Racing. Na Awesome Sim Racing se účet dělá skrz váš Discord účet, to znamená, že vy otevřete si web alfa.awesome-simracing.com, dáte login, přihlásit se chcete přes Discord, potvrdíte, že ano, že Discord se samozřejmě může připojit a jste tam. Tady uvidíte vlastně všechny komunity, které jste součástí komunity ve smyslu Discordy, na kterých jste přihlášený a který používají Awesome Sim Racing. Já jsem na svém testovacím účtu, takže tady mám pouze nás jenom Harakiri Racing. Tady vlastně, když si potom kliknete na tu komunitu, tak tady máte ty collections, to znamená, že momentálně máme 4 různé kolekce liverek na sprint, na hlavní GT3, na GT4 a na Misano, který pojedeme za chvilku. Začneme tím, jak vlastně nahrát nějakou liverku. To znamená, že půjdete My Account, My Liveries a to dáte Add Custom ACC Livery. Otevře se vám tady ten, vlastně dá se říct, formulář nahrávání. První položka Title, což je vlastně název té liverky, takže Harakiri Racing. Budeme nahrávat naší liverku, co máme teď novou, takže Harakiri Racing Kramer Porsche 992 GT3, dáme tomu fakt dlouhý název. Tady samozřejmě musíte vybrat, na který to je auto, to znamená 992 GT3, R mi tam ještě chybí. Skin name už je vlastně ta název té složky, kterou máte, kterou budete vkládat nebo kterou máte v dokumentech v customs, že? A liveries, tam je ta složka s těma souborama a ta se jmenuje Harakiri Kramer. Teďko je důležitý začít nahrávat ty soubory decals, PNG. Jasně, takže koukneme se, kde máme tu složku, mám ji napoště připravenou. Liveries, jo, Harakiri Kramer, tady je důležitý, aby se ten název té složky shodoval s tím, co napíše do toho skin name, jinak to nebude fungovat. A chce to tady decals PNG, takže vyberu decals PNG. Pak je tady možnost nahrát ten soubor DDS, který vlastně slouží k tomu, aby se minimalizovaly lagy, které vznikají při připojení na server. Není to povinný, ale doporučuji to nahrát. Zase vyberu, a je důležitý, že nahráváte tu jedničku, jo, decals podtržítko 1. To zase tam nahraju. Potom je samozřejmě potřeba nahrát i ten JSON, takže zase vyberu JSON decals. Je tam nahraný. Potom to sami udělám pro sponsors. Sponsors 1 DDSO. A sponsors JSON. Pak je tady ACC Custom Car Files. Tohle to taky není povinný. Když tam tohle to nenahrajete, tady ten JSON, tak vlastně nikdo jiný si nebude moct tu vaší liverku stáhnout a používat ji. On ji uvidí, ale nebude moct si to auto vybrat. Co je nevýhoda, když to tam nedáte, tak vám to vlastně neskontroluje to, že máte správně vyplněný ten skin name. Takže to tam dáme. A to už je potom ten JSON, který dáváte do té složky Cars, takže to je tenhle ten, Harakiri Kramer, vložíte ho tam. Tak, vyjedete zpátky nahoru, máme tu další krok. Artist Type, pokud jste si třeba někde stáhli nebo jste někomu zaplatili, tak tady můžete vlastně napsat, kdo to pro vás dělal, je tady nějaký link na jeho tvorbu, případně nějaký jeho jméno. My jsme ji sice dostali od Markose, nebo Markos jí pro nás udělal tu liverku, ale nemám ho moc jak sdílet, nemá žádný web nic, tudíž tam dám myself. Showcase. Showcase je vlastně jenom o tom, jestli se ta liverka bude někde ukazovat, jestli bude vidět v přehledu liverek, naše bude. Showcase media, to znamená to, jako chcete mít fotku u té liverky, dáme nějakou fotku, tam určitě chceme mít, takže já tady mám nějakou připravenou. Myslím, že ji mám tady. Někde měl mít, a
až dole samozřejmě. Máme tady, dáme tam třeba tuhle tu fotku tam dáme. Tady teďko možná mě napadlo, že tady bývá limit. Jo, je tady limit 3 mega na tu fotku, což je teda problém, do kterého jsem se evidentně nevešel. Takže tam to dáme bez fotky, zatím fotku tam potom přidáme, to asi jako nevadí. A tady z toho jede a dáme taky, že jdeme show a pak jdeme do publish, tady dáme enabled a tady vlastně už to potom jenom uložíme. A tím je liverka nahraná na Awesome Sim Racing. Teďko, ale když ji budete chtít použít do nějaký série, tak ji musíte přidat ještě do nějaký kolekce. Jo, do té kolekce vlastně tady jedete ten závod, takže add level to collection. Vyberte si, do který to kolekce chcete dát, já s tím budu jezdit Sprint Series, takže vyberu si Sprint Series. Tady mám vybranou tu liverku, kterou tam chci přidávat a dávám save. V tu chvíli ji tam mám, tady potom vidím, že je to součástí této kolekce. Když si kliknu na to kolekci, tak tady vidím, že tady jsou rioťácky liverky, jsou tady Lemra auta, je tady Grelo a tak pár dalších, a když si jdu dolů, Harakiri Kramer, jo, tady je. Takže úspěšně jsme ji přidali do té kolekce, takže teď všichni, kteří používají tu apku Awesome Sim Racing a synknou si liverky, nebo synchronizují si liverky, tak uvidí tu moji liverku během závodu. Tak. Skočíme do té apky, abyste viděli, jak funguje ještě ta aplikace, to znamená na tom webu Awesome Sim Racing si stáhnete i tu apku. První, co to po vás bude chtít, je tady ten API klíč, to znamená, jak ho zjistíte na tom webu, na svém profilu, že jo, my account, my API key, tady si ho skopírujete, vložíte si ho do té apky. Důležitý ještě potom je dobrý skočit do nastavení té apky a tady máte dvě možnosti, Sync and Start a DDS Only. Pokud zaškrtnete DDS Only, tak vám to bude stahovat jenom ty liverky, který od těch lidí, kteří tam nahráli ten DDS soubor. Takže ano, zamezíte nějakým lagům při prvním připojování, ale bacha, protože potom fakt nemusí mít ty všechny, protože ty lidi ty liverky, ty DDSka tam nenahrávají. A proto tam občas potom nebudete mít všechny ty liverky, jo. Pokud máte asi to nastavený tak, že se vám DDS soubory tvořej, tak bych tady dal jakože neaktivní, vypnul bych to, protože to DDS se vám vytvoří, jakmile se někdo poprvé s tou liverkou připojí na server, pak už to budete mít. Jasně, při tom prvním připojení tam bude fakt velký lag, ale většinou se stejně to stane během free practice, takže se zase tak nic moc nestane. Co je ještě důležitý, tady collections. Tady vidíte, tady si můžete skrz tu apku vlastně se prokliknout. Dostanete se na to, abyste viděli, v který kolekci jste. A tady to je důležitý auto follow, protože v základu vlastně vás to followuje všechny kolekce, to znamená, že když se přihlásíte na Haraki Racing, ale nejedete všechny závody, třeba jedete jenom nějaký třeba to Misano, tak ono, když tady máte nastaveno, že automatically follow new community collections, tak vám to bude stahovat vždycky úplně všechny liverky ze všech kolekcí, i v těch, který jakoby nejedete, takže doporučuji tady dát do not follow automatically, protože to asi úplně jako tam nepotřebujete mít. Tady potom si můžete upravit nějaký svůj profil, ale to už je asi detail. Jo, ono mě to teď otevřelo Firefox, takže tady jsem na svém druhém profilu, kde vidíte vlastně, potom ten váš účet vypadá takhle, že tady vidíte všechny liverky, který jste nahráli na Awesome Sim Racing, a vlastně když dáte to My Collections, tak tady vidíte a všechny ostatní i kolekce, který teda vlastně followujete. Zase, když něco nechcete, tak prostě tady dáte na tom svém profilu, dáte jenom unfollow a tím máte hotovo. Skočíme zpátky do apky. Ta potom vypadá vlastně takhle, tady dáte since liveries a teď vidíte, že se vám to tady nějakým způsobem teda všechno stahuje. Máme tady jednu updated Lemra Lambo 53 unchanged, to znamená, ty už mám synknutí někdy z minula. A to je v té apce víceméně všechno. Doporučil bych, až si, když třeba poprvé budete
na tom webu Awesome Sim Racing, tak fakt běžte my account, my collections a tady si vyberte, který kolekce chcete followovat, protože automaticky vám to tam hodí všechny, jo, při vytvoření toho účtu, což prostě úplně asi fakt jakoby není třeba. Takže já tady dám, že na tomhle tom profilu chci sledovat jenom tuhletu kolekci, žádnou jinou. No, takže to je vlastně asi tak nějak všechno tady, co se na Awesome Sim Racing dá dělat. Známý chyby jsou to, že pokud máte zaplý automatický překlad, třeba v Google Chrome nebo v jiném prohlížeči, automatický překlad webu z angličtiny do češtiny, tak vám nebude fungovat nahrávání těch chvilek. Takže je potřeba to mít v originále, nemít zapnout tu funkci automatických překladů, že potom ten web nefunguje. Pokud se vám stane, že vám to napíše Access Denied při odkazu nebo při přímém vstupu do nějaký kolekce, odhlaste se a znovu se přihlašte. To většinou vyřeší ten problém. V případě nějakých problémů, tak samozřejmě vždycky můžete napsat, ať už přímo mě. Máte tady i docela podrobný návod přímo na tom webu. Případně můžete napsat samozřejmě k ním na Discord, kde vám určitě autor pomůže. Takže to byl stručný návod na to, jak pracovat s Awesome Sim Racing. Takže doufám, že uvidíme nějaký pěkný leverky na startu dalších závodů a mějte se.